Denně se tady z 20 000 litrů mléka vyrobí zhruba 16 sýrů. Takže no, pro představu, ten sýr má asi 85 kg, takže z 20 000 16 sýrů těchto. A jen na 1 kilo sýru potřebujeme zhruba 12 litrů mléka. A to je není to vidět? Se vyšší a vidí vzadu tu mašinu, stroj, kde se otáčí a míchá, tak to je vlastně stejný proces, tam se napumpuje mléko, které se protože zase následný proces zahřívá se na 32 stupňů Celsia a průběžně se promíchává. A potom se vlastně krájí. A zhruba 30 minut se nechává odstát v klidu. A jsem to obrátila. Teď se krájí, předtím se nekrájí, ale odstředuje se vlastně ta hmota a voda. Takže zhruba 40 minut se potom zahřívá na 53 stupňů, je to rozdílné, tady 53, tam bylo 45, takže to je první změna v teplotách tady a procesu. Takže tady další změna, tam jak se to vlastně předělávalo přes šátek, se odstředěvalo, tak tady je to jinak, jak vidíte, že všechny ty nádobí, kde je ten pán, to jsou vlastně propojené trubicemi, kterými se odpumpuje všechna hmota pryč. A ještě jedno, vlastně ta hmota, která je tam napumpována, tak vlastně se potom veškerá vydělává pryč, tak jak to dělá pán. Dole jsou, to teď nevidíme, jsou sítka, která vlastně zachytávají ty drobné částečky síru a voda vlastně otéká pryč. Takže trošku jiný systém. Jsem to možná předtím otočila, nevypumpovala se, napumpovala se dovnitř, omlouvám se. Takže ten sýr se vlastně dostává tady do těch nerezových nádob pod náma, což je vlastně ta forma něco podobného, jak jsme viděli tam. A je vlastně zatěžkán, takže je vlastně stlačen 2000 kg závažím a zhruba po 6 hodin to trvá. Je to stlačení, zatížení. Takže po těchto 6 hodinách je vlastně zatížen, tento sýr se odebere a je dán do prvního sklepu, kde se dává do solné lázně. Takže zhruba na levé straně vlastně nám teď pán řekne, co se s tím dál děje, když se tam pak podíváme. Takže ty síry jsou během 24 hodin ochlazovány o firce na 14 stupňů. Po tom ochlazení jsou položeny právě do této solné lázně, kde je zhruba 22% soli. Z té hmoty vlastně ten sýr pouští zase další vodu, protože ta solná voda vlastně vytahuje vodu. No, takže to je další stupeň. No. Takže teď se přesuneme do té levé strany a půjdeme se vlastně podívat do toho druhého sklepa. Tak jsou tam v regálu síry, které jsou už vytažené ze solné lázně a zůstávají tady takhle 12 dní. Síry přestěhují tady do dalšího sklepu, kde jsou chlazeny a udržovány v teplotě 23 stupňů. A je to proto, že vlastně ten sýr tu zraje a používá se k tomu, okysličuje se, že vlastně tam probíhá pak nějaký proces, přesně nevím, ty kolonzoire ve smakné procesy. A vlastně tyto látky, vlastně kolonzoire, co jsou vlastně kysty, vlastně formují veškeré látky v tom sýru. Proto se používá teplota a kyslík. Vlastně 7-8 týdnů trvá tady tento zrající proces uzrání sýru. Vlastně potom, po této době se ten sýr musí vydělat, aby se tam prostě něco neudělalo špatně a dává se do dalšího sklepu. Takže všude jste si možná všimli, jsou televize, kde probíhá film, jak vlastně ta produkce probíhá a vlastně to, jak se testuje, že se navrtává sýr, tak to je právě až tehdy, až se zjistí, že ten sýr po oklepání a náslechu nemá ten správný tón, tak potom se teprve testuje sýr, který tím navrtání Takže při tom navrtávání je vlastně při tom testu musí být minimálně dvě díry v tom vytaženém kousku.
když je tam samozřejmě velká díra, tak samozřejmě můžete tam vrtat z jaké strany a nikdy nenajdete menší díru, protože tam pořád bude ten prostor velký, takže nic nevytáhnete. Takže váha jednoho síru, co tu vidíte, je 95 kg. Čerstvý sír, který máme, je zhruba 4 months. Takže zhruba 4 až 6 měsíců je tato část síru stará. Jo? Aha. Takže tento sír, ten prostřední, to je těch 10 až 12 měsíců, když vlastně ukrojíte, tak ještě je tam trochu vody. Pak je extra vyzrálý sír, ten je zhruba 18 měsíců a to je vlastně tady ten poslední, kde vidíte na těch dírkách, jak jsme se bavili, vlastně ty krystalky té soli. Aber wenn ihr dann älter ist, so ab 18 Monaten sehen Sie, ist das Wasser kristallisiert und Sie sehen, das ist Mineralsalz aus der Milch. A když se podíváte vlastně na ten sýr starý 18 měsíců, tak voda už je vlastně vykrystalizovaná pryč a vlastně pozůstatek, jak jsem říkala, sůl, a nejenom sůl, ale ostatní minerální látky, které jsou obsažené v sýru. Takže pokud si chcete ještě otestovat starší sýr, tak uvnitř v té prodejně si je miska, kde je sýr, který je označený jako Uralt, to znamená, dá se říct, Ur je něco starého, pravěkého, vyloženě jako u oma je babička a tak dále. Takže to je sýr, který je 3 roky starý. Takže ten se dá potom jako Ur Käse se dá tam okostovat. Takže začít máme ochutnávat od opravdu toho nejmladšího a postupně, protože tento je nejvíc slanější. Good. Prosím. Nejstarší. Ne, že to pak celá lipůvka uvidí. No to teda uvidí, to neuvidí nejenom lipůvka. Měli odtlačený nohy, museli si je tady vykoupat kašně. V oblasti Emmental mluví 98% lidí německy, kolem 1% srbochorvatsky a necelého 0,5% mluví francouzsky. V krajině jsou mimo obce a města i statky, na ní se pasou krávy jako zdroj mléka pro sírárny v oblasti Emmental. Ještě poslední pohled při odjezdu ze sírárny Emmental v Affolternu a již jsme zamířili k dalšímu našemu cíli vzdálenému asi 30 km. Bylo to hlavní město Švýcarska, Bern.